Tak dobrý den, je potěšení vás tady všichni na názvem Čína, jedna země, dvě tváře. Besedu organizuje ve spolupráci s knihovnou Václava, která hostí tu událost. S tím, že mé jméno je Pavel Porubiak, budu moderátorem dnešního večera. Jmenuji se Jedna, lecký překladatel. Dále tady máme možnost uvítat Anastasií Lin, Miss World Kanada 2015 a 2016. A dále je to šéfredaktor českého deníku jako momentálně. We planned the event as a dual language, both in English and Czech language. But maybe I do recognize some people that speak only English here, so we'll proceed as planned. And just to introduce myself again, I'm Pavel Porubiak. I will be a moderator of this event. Next to me is the translator Ondřej Horecký. Then there's Miss World Kanada 2015 and 2016. And the last one is the chief editor of the Czech branch of Epoch Times Setkání. So I will begin with Miss World Kanada Anastasií Lin. I think your story is very interesting. You're not only Miss World Kanada, but you're Miss World Kanada again, the second time. Why is that so? Pavel se jenom ptal pro ty, kdo umí jenom česky, že Anastasií, že on má vlastně zajímavý příběh, protože nejenom, že byla Miss World Kanada 2015, ale i 2016, to znamená 2 roky po sobě, to je neobvyklé. Neobvyklé, tak ji požádal, aby o tom řekla víc. Všichni slyšíme? Tak se zvedáme ruky, kdo umí anglicky. Většina umí, teda vidíme. Well, with your help, it definitely would be much better. So I first became Miss World Canada in 2015. I run for the pageant on the human rights platform, which a lot of beauty queens do. These days, beauty queens can't just focus on superficiality anymore. If we don't take on a platform, our life spent as a beauty queen don't last that long. So it was quite common. Relatively serious issues. In my country, Canada, pageant is not just about we have Miss World Canada who worked quite hard on human rights issue and have made real impact. And for me, the inspiration was in 2006. I met Miss World Canada 2003, and she, yes, 2003. Že se setkala vlastně s Miss World Kanada. Yeah. Miss World Kanada 2003, která vlastně taky zajímala o ty lidská práva, nebo hodně to prosazovala. Okay. So at that time she's a human rights activist for Iran. V té době ona byla she herself was aktivistka. She freed a lady in Iran whose name was also Nazmi from death execution. I believe because she was raped, Nazmi in Iran. And so that was profound inspiration. I went to a human rights conference, saw her talking about the forced harvesting of Chinese prisoners of conscience back in 2006, and it was profound inspiration. So I bear in mind the idea of the pageant, and in 2000. I'm sorry to interrupt, but I think that based on what I see and what I think was planned to improve the experience of the audience, abychom vylepšili vlastně zkušenost publika, tak se budeme teď překládat konsekventně. And maybe you should start the translation consecutively and not simultaneously. So if you could just pause after a few sentences and not take have enough time to translate. Okay. Yeah. So in 2013, I ran for Miss World Canada for the first time. Takže v roce 2013 se poprvé zúčastnila soutěže Miss World Kanada. I wanted to speak for people in China who I know don't really have voice. Chtěla promluvit za lidi v Číně, kteří ona ví, že nemají vlastní hlas, není jim dáván hlas. I come from
China, and when I was there, it was very different. Pocházím z Číny a když jsem tam byla, vypadalo to o hodně jinak. In my 13 years in China, I worked as a student leader. Během těch 13 let, kdy jsem byla v Číně, jsem pracovala jako vůdce studentů. From kindergarten on, we were taught to be loyal to the party, to love the party more than your own family. Už od školky vás nutí, abyste milovali stranu, teda komunistickou stranu jako vlastní rodinu. But I was fortunate enough to have my mother, who is a university professor at that time. Já jsem měla to štěstí, že moje matka byla univerzitní profesorka. And she took me to the top of the mountain every day, hiking. And we would turn on the radio and tune into Voice of America. A ona ji brala každý den na vrchol hory, kde poslouchali, naladili si rádio, poslouchali Voice of America. And also where I was situated, I was incredibly lucky because my mother, the university she worked at, we have this 1,000-year-old Confucius institution. A vlastně na kampusu, kde pracovala matka, tak tam byl jeden 1000 let starý Konfuciův institut. My mother, she made me write calligraphies, like, you know, those Chinese ink brushes calligraphies that are this big, and I was 5 years old, and I had to hold it like that, dip into water, and write on the ground, and copy what is on the wall of that ancient institution. A maminka mě učila vlastně psát kaligrafii, to znamená ty čínské znaky, a ona psala na zem to, co bylo napsáno na zdi té budovy Konfuciovy. The institution is a museum right now. It's not in use anymore in China. Ta budova, to je muzeum momentálně používá. But what was on the wall was not in our textbooks at all. Ale to, co bylo na zdech, to v našich učebnicích nebylo. So I was incredibly lucky to be exposed to what Chinese ancient culture, traditional culture really was. Takže měla obrovské štěstí, že zažila vlastně to, co je ta tradiční, stará čínská kultura. So after coming to Canada, my mother tried to get me to adapt to the Western way of thinking because she doesn't want me to be a little communist. Takže když přišla do Kanady, tak se učila vlastně novému myšlení a aby z ní vlastně nevyrostla malá komunistka. So I read about the Tiananmen massacre, which was erased from the Chinese people's memory. In 1989, in front of Tiananmen Square, tens of thousands of students tried to improve their country's democracy by silently protesting, but were taken away by force, and many people died. We call it the Tiananmen massacre. Takže se začínal si číst a dozvídat se o tom, co se stalo během masakru na náměstí nebeského klidu Tiananmen. Vlastně 10 000 studentů protestovali za zavedení demokratické vlády. Not only have I never heard of it in my 13 years in China, it was completely erased from Chinese people's minds. My parents' generation don't even talk about it anymore. It's like a trauma that they bear by themselves. Tohle bylo něco, co se za těch 13 let v Číně nikdy nedozvěděla. O tom se vůbec nikde nepíše a je to něco, co bylo vymazáno z paměti lidí. A je to něco, co zůstává dodnes v těch myslích těch starších jako trauma. So I was really intrigued by the other end of the story, the other side of the story that Chinese government has really told me. So I went online and did a lot of research. Když se zajímala o tu druhou stránku toho příběhu, jak to vlastně bylo, a začala si vyhledávat vlastní informace. So I learned the Tibetans persecution, and I learned about Uyghurs, and I learned about Falun Gong practitioners. Dozvěděla jsem se o Tibetanech, o pronásledování Tibetu, dozvěděla jsem se o Ujgurech a o Falun Gongu, následování Falun Gongu. And the interesting thing is that in the Chinese official media, these people are separatists, are cult, are crazy people who just don't do rational things. V oficiálních čínských médiích se o Falun Gongu vlastně píše o šílených lidech, kteří dělají sektě, která dělá naprosto skutečné věci lidské. So I don't want to believe anybody anymore because what I read was very shocking, and I was trying to deny the fact that I had been deceived for 13 years. Takže vlastně
vlastně už nikomu nevěřila to, co se říkalo, protože pochopila, že to, co jí bylo vyprávěno, podáváno, tak že to všechno bylo lež, že žila ve lži. So I went on the street to talk to the Falun Gong practitioner who hand out flyers in Chinatown. Tak jsem vyrazila do ulic a šla jsem za praktikujícími příznivci Falun Gongu, kteří v ulicích rozdávali letáčky. So and also I taught Uyghur children piano, how to play piano. Také učila malé ujgurské děti, jak se hraje na klavír. And also joined, I went to just watch Free Tibet campaign parades. A také vyrazila se dívat na kampaně Free Tibet, na svobodný Tibet. So what I learned was really shocking, especially in terms of Falun Gong and Tibetans. Takže co jsem se dozvěděla, bylo opravdu šokující, hlavně to, co se týká Tibetanů a Falun Gongu. In China, Falun Gong is considered to announced by the government to be a cult, and in official media it is described as a religion that leads people to do crazy things. V Číně se Falun Gong oficiálně klasifikuje jako sekta a média ho vyobrazují jako náboženství, které dělá šílené věci. But then I talked to a lot of Falun Gong practitioners, people who have been in jail, persecuted in China, and found that these people are really just want to be who they are, and they practice this ancient meditation practice that teach to be kind, to be true, and to be patient. No, jenže já jsem začala mluvit s těma lidma, šla za lidmi, kteří si zažili pronásledování, kteří byli mučeni ve vězení a zjistila vlastně, co se jim stalo. A to jsou lidi, kteří jenom chtějí žít podle svých hodnot, to znamená být pravdiví, být soucitní, snášenliví. So maybe I would like to connect with the theme of Miss World. As I heard just now, you are not interested in human rights just because of the competition, right? Yes, the title of beauty with a purpose, but if that's not the main reason you are doing this, proto to jsem slyšel, tak tady nejste, nezajímáte se o lidská práva, jenom se vlastně v tom odliší, ale je to něco, co vás provázelo po celý život, to nějak hrozně vyplynulo. I looked into your story, and there's one thing I found interesting is that I would like to ask a question based on this. When was the first time you thought about becoming Miss Kanada? Kdy poprvé jste měla myšlenku stát se Miss Kanada? Yeah, well, I find that the interesting thing is that Chinese people never really speak about these things. It's not like they don't know. Some of them really don't know. And so I was aware only later that they were stripped away of their avenue, their channel to speak up. And a lot of them are afraid. So I thought, since Miss World Kanada 2003 told me, being a beauty queen is a good way to get your voice heard. So that's why I ran for Miss World Kanada first in 2013. And I got second runner-up at the third place because there was a swimsuit portion from there that I really don't feel like joining. And I just fell out of that portion. And that chunk of mark is missing, so I get third place. Now in 2015, they canceled swimsuit completely, so to my benefit, I got it. Takže bylo to vlastně poprvé v roce 2013, kdy se rozhodla jít tady zúčastnit se té soutěže krásy. A bylo to na tom základě, že vlastně, jak mluvila s těma lidma, čínskými občany, oni nemají žádný způsob, jak by vyjádřili ty svoje, to, co se jim stalo. A spousta se jich bojí mluvit. A proto ona se řekla, že bude vlastně takovým zástupcem. A teda v roce 2013 šla do toho, ale skončila na 3. místě, protože tam byla soutěž v plavkách a ona moc na to není, na tuhle disciplínu, takže skončila 3. V roce 2015 už skončila na 1. místě a to proto, že vlastně se zrušili tu promenádu v plavkách. Díky tomu. Does that answer the question? Yes, exactly. Thank you. I would like to bring more to the light the main theme of this event, and that's like the China one country, two faces. It's about the discrepancy between the human rights in China and women economics or
vlastně na hlavní téma této besedy a navázal na to dosavadní diskuzi. Zaměřujeme se tedy na rozpor mezi rozvojem Číny v různých oblastech a situací lidských práv. The question is, what do you think could be the main cause when you look at China and see that the human rights issues there are stagnating, like they're the same almost for 10 or 20 years. There's always something going on, but in the economic area or other, we see some improvement. Like there's the discrepancy between those two areas. What do you think is the cause? Když se podíváte na Čínu a vidíte vlastně ten rozpor mezi lidskými právy a těmi dalšími oblastmi jako je ekonomika, co si myslíte, že vlastně je tím důvodem, proč k tomu dochází? Sorry, I didn't quite understand. When we say economics growing, we have to really look at what we're talking about. If we're talking about a bubble economy where the state injects money into the system and you just keep inflating like a big bubble, then that's not real economic growth. Říkám, takže když se podíváte na tu ekonomickou stránku, záleží na tom, když zvážíme bublinovou ekonomiku, kde vlastně ekonomika funguje tak, že do ní stát pumpuje jenom obrovské peníze, aby to rostlo, tak to není nějaký reálný růst. Have anyone heard of the ghost towns in China? Slyšeli jste někdo o takzvaných městech přízraků? To jsou vlastně prázdná města postavená někde v opuštěných oblastech, kde nikdo nežije? Celá města. Okay, so basically ghost towns in China are these gigantic buildings and even highways built around them. There's no one living there. Jsou vlastně, jak jsem říkal, města, kde nikdo nežije, je tam veškerá infrastruktura, vysoké budovy, výškáče, jsou tam silnice, všechno tam je, ale nikdo tam nežije. Some of the skyscrapers you see in those big buildings, at night the lights are not on. There's no one living there. No, některé mrakodrapy tam vlastně, oni sice stojí, ale v noci nesvítí, protože tam nikdo není. This is a result of the state inflating the economy to inject so much money into it. Business, they borrow the money to borrow more money, to borrow more money to build things like this that actually does not sell. It's not a free market economy. It's a state-controlled, manipulated economy. Tohle je právě příklad té ekonomiky, kdy jde o umělý růst, stát pompuje vlastně peníze do toho, aby se pořád rostlo. Ale vlastně jde o to, že stát manipuluje tu ekonomiku, že to není svobodná nebo tržní ekonomika, ale že to ekonomika ovládaná státem. So is China's economy stable? We only have to look at their last year's stock market. It's already showing signs of slowing down. But that is not the biggest problem when we do trade with China. Je teda, opravdu teda čínská ekonomika roste. Když se podíváme na poslední 2 roky, tak vidíme, že stagnuje a ubírá na tempu. Ale to není ten hlavní problém s obchodování s Čínou. Last December, there are 2 people purchased socks from Primark. Primark is the UK version of Walmart. They purchased a pair of socks. Myslím, že to bylo v loni v prosinci, kdy 2 zákazníci si koupili ponožky v Primarku, já nevím, jestli tady v Čechách má pobočku. A našli tam They find the SOS notes inside. A v těch ponožkách byla právě zpráva SOS. That is written by a Chinese prisoner of conscience who made the sock inside a labor camp. Tu ponožku, nebo tu zprávu napsal někdo, kdo vyrobil tu ponožku v pracovním táboře. Byl to vlastně prosba o pomoc. This person who wrote the letter wanted for help because he got where he was because he spoke out his own political opinion. Člověk, který napsal tu zprávu, se dostal do vězení, protože vyjádřil svůj politický názor. So Primark got Walmart, of course, Walmart
UK denied the note's authenticity. They say it's not real, but a later investigation confirmed that it is real. And this person is exactly where he said he is, locked in the prison that he said he is. Primark, to je ta společnost, která prodává ty ponožky, tak tvrdila, že to je nějaký podfuk, že to neexistuje, není to skutečné, nicméně vyšetřování ukázalo, že to skutečné je a že ten labor game opravdu funguje, existuje a že ta osoba opravdu je. So in China there's a lot of these labor camps. V Číně těchto lágrů pracovních mají hodně. The majority of the population in these labor camps are prisoners of conscience. They're not even real prisoners who did wrong things to get in there in the first place. Většina vězňů jsou vězni svědomí, to znamená lidi, kteří nespáchali žádný kriminální zločin. And they are faced routine torture. Tito lidé čelí rutinnímu mučení. Both mental and physical, and besides that, they have to do whole day of work, and that's very heavy labor. Jsou mučení jak fyzicky, tak psychicky, a kromě toho musí celý den pracovat, velice těžkou fyzickou práci. A person I spoke to was an American citizen. Člověk, se kterým jsem mluvil, tak to byl americký občan. And he went to China and he was locked up in labor camp for 3 years. Ten odjel do Číny a byl tam zavřený v pracovním lágru na 3 roky. And when he came back, he said that he saw in Walmart the Simpson. I don't know if anyone knows Simpson, the cartoon. The Simpson slippers that sold in Walmart was made by his camp. No, potom, když se vrátil do Ameriky, tak viděl, že viděl v obchodě vlastně na zouváky ve Simpsona, to je ten Homer, takové velké papuče, kvačkory, a viděli vlastně v obchodě. To byly ty papuče, které vyráběl on sám. So these products end up in our floor, end up in our stores, and we have no way of guaranteeing that they're safe, their quality is up to standard. Takže tyhle výrobky vlastně končí na našich pultech a my nemáme žádný způsob, jakým bychom mohli ověřit, nebo ověřit vlastně jejich kvalitu, že nejsou vyráběny v takových podmínkách, jaký by měly. So when we say that human rights in China stays the same while economy is growing, we're only looking at numbers. But numbers sometimes don't tell the truth, the whole picture. Tak když se podíváme na lidská práva, že stagnují a ekonomika roste, tak není to jenom o číslech, jo? Že when you enslave that huge number of population and basically manipulate the state economy to that level, you have total control over it. Any state can do well for 10, 20, 30 years. Pokud si uděláte z tak obrovské populace lidí vlastně otroky a tyto lidi zneužíváte, tak to dokáže každý stát, že? Aby rostl 10-20 let. What does it have on the actual country? What impact does it have? That is the big question. Because by promoting money worship, which is what the communists did after 1990, after basically the period I was born, they promoted money worship. They want people to dive into business, to go after money, but completely giving up their moral standard. Otázka je ovšem, jaký to má dopad na celý ten národ. Vlastně po roce, nebo když se Čína otevírala světu, tak začali propagovat uctívání peněz, ten materialismus ve velkém měřítku, a dneska vlastně lidi jdou jenom za penězma na úkor morálky. So as a result, we see these poison milk formulas, poison wine, poison everything that comes from China. Teď výsledkem tady máme spoustu otrávených potravin, otrávené sunár, potom tam bylo otrávené víno, maso a tak dále. That is a direct result of money worship and giving up basic human functions and responsibility to the society. A to je přímý důsledek vlastně toho, že lidi uctívají jenom peníze, jenom si za penězma a vzdali se naprosto morální hodnot. So that's the two faces. I hope I answered. Takže to jsou dvě tváře. Mankind, do you have something to add to it, or you think to make difference? Určitě tam ještě mám dotaz, jestli se tomu něco dovedete. Teda o tom, Čína prohlásila, že uzavírá pracovní tábory, proběhlo ve světových médiích.
to bylo oficiální prohlášení, takže vlastně někdo může namítat, že vlastně ten systém těch pracovních táborů byl zrušený. Potom vlastně v realitě začaly ty lidskoprávní organizace pozorovat, jak se to vlastně to nařízení v praxi začíná zavádět. Zjistili, že v určitých případech to vlastně byla ještě vlastně úplný zbyt. Tam pouze smazali nápis pracovní tábor a bylo tam nalepili na kde bylo napsáno uvězení. A to byla vlastně ta změna zrušení těch pracovních táborů. Takže na tohle je třeba si dávat pozor. Často vlastně v té Číně vidíme, že je velký rozdíl mezi tím, co vláda říká a tím, co v praxi se skutečně odehrává. Maybe just to summarize it in English for everyone, I just wanted to add that there's a big difference between what is happening in China and what the regime says. Now I think we could start the part when you can ask questions actually. Just this chair, I really wanted to put my heart into this, start on time, but as a result I don't see our main host when I sit here through the translator. Prosím, přejdeme tedy k části, kdy se můžete pokládat otázky jako publikum. Já jsem si jenom tady se omlouvám, opravdu jsem si s radostí, že jsem původně začít hlavní čas. Pokud má nějaké otázky někdo, tak myslím, že slečna z knihy Václava Havla k němu přijde a dá mu mikrofon. Jenom pokud byste se mohli nějak přihlásit, tak bychom to mohli rozpoznat. So there's a question. So I think if anyone has a question, there's already one. Then the women from Václav Havel will come and give you the microphone to speak. Mám mluvit česky nebo anglicky? You can do English and I will translate it. How about that? Okay, so I have a question since there's been discussion about if the West has any sort of, if there's any way that the West can put pressure on China in regards of human rights. Tady pan se ptá, jestli je nějaký způsob, jak by Západ, to znamená i my, jsme mohli vyvinout tlak na Čínu v oblasti lidských práv. Yeah, since I heard that for a lot of Chinese it's actually works the other way. If the West puts pressure on China, the Chinese are sort of angry. There is this nationalism growing in China. So what can the West do? Like what can the Europeans and Americans do about these problems? A ještě je to vlastně o tom, že jsem slyšel, že lidé v Číně, když to opravte, že pokud tady ten nátlak je, tak lidi si to berou jako útok vlastně na Čínu a v Číně je i rostoucí nacionalismus, takže to berou jako takové nějaké osočení vůči národu, tady ty rýpání, řekněme, do lidských práv. I forgot the question. Was it? How do you think our government or the Czech people as general could push China to do something, or just put a request proposal? I did remember that you mentioned how there is a nationalism emotion that's raising in Chinese people. Now that picture is painted by the Chinese media, doesn't it? Every time when the West say something, oh, China's human rights record is bad, we get this foreign minister or spokesperson saying, you are hurting Chinese people's feeling. You're hurting Chinese people, and you're being like the enemy of the Chinese. But... Anastasií říká, že tohle vlastně to slyšíme, jo? Vždycky, když se nadnesou ty lidskoprávní otázky, tak nastoupí ten zástupce, mluvčí ministerstva zahraničí a řekne, a teď jste zranil city našeho národa čínského a nás to strašně bolí. So their Chinese foreign minister came to Canada for a visit just about a month ago.
Asi před měsícem přijel do Kanady čínský ministr zahraničí. A Canadian journalist asked, so what about Chinese human rights record, basically in public in front of both the Canadian foreign minister and the Chinese foreign minister. A na tiskové konferenci se jeden z reportérů zeptal, tak co lidská práva v Číně? The Chinese minister basically interrupted the Canadian minister on whatever he was saying. Čínský minister přerušil kanadského ministra, bez ohledu na to, co říkal. And decided to berate at the Canadian journalist by saying, you don't know anything about China, you don't have right to criticize Chinese human rights record, and only Chinese people can speak about Chinese human rights. A začal nadávat tomu reportérovi, že nemá právo se něco takového ptát, že o tom nic neví a že na lidská práva se mají právo ptát jenom Číňané. But the interesting thing is that that event happened a few days before June 4th. Co je zajímavé na tom, že se to stalo jenom pár dnů před 4. červnem, což je vlastně výročí masakru. An anniversary for when Chinese people actually exercise their freedom of speech and to express their opinion in a public setting in front of Tiananmen Square and get slaughtered. Vlastně v den, kdy Číňané oslavovali možnost, že se můžou vyslovit veřejně ty demokratické hodnoty, a byli potom veřejně zabiti. So if Chinese government are willing to open up the public sphere in China and actually let Chinese people speak, you're not going to hear all those nationalist sentiments. You're going to hear truth. Takže kdyby čínská vláda nechala opravdu čínské občany promluvit, aby mluvili tak, jak to cítí, takže byste uslyšel tu pravdu. It's only an excuse used by the communist government. And also they would stir things up inside China to get people to be very worked up and patriotic in order to silence the West. Takže je to vlastně jenom to, co říká čínská vláda. A ten nacionalismus je vyvolaný uměle. But remember one thing is that when we talk about human rights, we're not imposing our value on a foreign culture. Nezapomínejme na to, že když se snažíme vyžadovat lidská práva, že to není něco, co vyžadujeme my, lidská práva na nějaké cizí, na západní hodnoty na nějaké cizí zemi. Chinese people don't want to be tortured any more than any other citizens outside of China. Číňané taky nechcou být mučení o nic víc než my. They deserve and they want to be fair and to be free just as everyone else. Je si zaslouží být svobodní a mají na to právo, takové jako máme my. So we should never buy into a regime's rhetoric to justify its legitimacy by saying that they represent the Chinese. Takže bychom neměli si brát k srdci tu retoriku čínského režimu. Mě teď k tomu napadlo, to je celkem zajímavé téma. Vlastně jsme teď v rámci Epoch Times vydali jaký speciál o Číně. This is an interesting topic. Just recently we have published this magazine. Při přípravě toho vydání vlastně jsme psali mimochodem, který tady udělali čeští umělci. We were writing about the concert na podporu lidských práv v Číně. Vlastně Marta for human rights in China. Jan Kotněš teďka rozprávala Jan Budař. This concert was some years back. Jan Budař tam hovořil o svých zkušenosti s čínskou ambasádou. Protože Budař jel natáčet do Číny. One of the musicians was talking about his experience about China. Checkmate Man potřeboval dostat vízum do Číny. And one of the musicians, he wanted to go to China, so he went to the Chinese embassy asking for visa. Ale protože v roce 2008 už byla olympiáda v Pekingu, tak Budař nesl ruce pochodeň za lidská práva. The problem, however, was that in 2008, this musician was part of the Human Torture Relay in 2008. Tak si ho pozval úředník na ambasádu. And so he was invited právě mu the embassy, pokládal the official takové otázky a Budař na tom se o tom mluvil. Tak to podal velmi humorně a about this event. Říkal, že ten úředník se ho ptal, co máte proti Číně, když jste myslel vlastně kvůli pochodení. And the official asked, so when you were part of the Human Torture Relay, what's your point against China? A Budař říkal, no tak proti Číně já nemám nic. And the musician said, well, I have nothing against China. A tak úředník položil druhou otázku a ptal se ho, a co máte proti čínskému lidu? So the official went, so what do you have
stand against Chinese people. A tak já jsem mu uvěděl, že tak proti tomu já už nemám vůbec And the music goes, well, I have nothing at all against Chinese people. A tak nakonec vlastně dostal tu výzvu do Číny, ale na tom So at případě... the end, he got the visa to China. Na tom případu je vlastně vidět, že ať je to známý český umělec, jede si štábem natáčet do Číny. But on this example, you can see that although he is a pretty famous musician who wanted to go to China, Tak se nemůže vyhnout vlastně k tomu nátlaku toho čínského režimu. he even himself cannot avoid the pressure by the Chinese regime. Takže vlastně, jak to potom vypadá s těmi úplně So obyčejnými you can imagine Číňany, kteří pracují tady the ordinary v Chinese restauracích, kteří musí people vlastně, who are living and working here in the restaurants, and ordinary people. musí vlastně pravidelně dělat takový průzkum. Každý Číňan vlastně žijící v zahraničí dochází pravidelně na čínské velvyslanectví. We have found that every Chinese citizen has to go to the Chinese embassy Vlastně jakoby jsou regularly. sdružovány ty komunity. And they build up communities. They are built under the supervision of the embassy. Ten lídr je zase prostě komunistickou stranou, tedy ambasádou dosazen na šéfatech. And the leader of the community is obviously appointed by the Chinese Communist Party. A vlastně udržuje tu komunitu ve stavu, kdy mají politicky korektní pořád smýšlení a názory, čtou to, co by měli číst a tak dále. And the community is manipulated so they have correct political view. Takže tam je to o tom, že nelze si dívat na tu stránku, jak oni budou reagovat, ale je to prostě... You don't only see the decided, oh, how will they react? Je spíš otázka toho, že je potřeba, to teda jsem slyšel těch českých umělců, jaké Marta Kubišová, It's more about what I heard from the Czech musicians. nebo Jan Potněšil, kteří stáli vlastně v roce 89 v čele toho odporu proti komunismu v Čechách. The artists who were basically on the front in 1989 when the revolution came. Prostě v takovém případě je potřeba něco These dělat. people said that you have to do something. Oh, we can hear you from here. Já bych se chtěla zeptat, jak navázat na to, co tady teďka zaznělo, protože taková ta praxe těch setkání na ambasádě, já sama jsem to v mládí zažila, když jsem pracovala ve Švýcarsku. When I was young, working in Switzerland, I went through this experience as well, going to the embassies. Ale samozřejmě tím, že jsem byla ve Švýcarsku, tak jsem měla možnost svobodně si tam získávat různé informace, které jsem v naší zemi získat nemohla. Já jsem slyšela, že Číňani, kteří žijou tady třeba v České republice nebo studují v Americe nebo kdekoliv, že oni se o to vůbec nezajímají. Oni nemají zájem získat žádné objektivní informace. A to je, nechápu jako proč a chtěla bych, jestli teda s tím máte nějakou zkušenost. Do you have an experience with that? It's actually similar to me. When I first came to Canada, for a year I did not really act upon the information that I had access. Pro mě to bylo podobné. Vlastně, když jsem poprvé přijel do Kanady, tak celý rok jsem vůbec neměl nějak potřebu si zhánět nějaké informace. What you have described was young Chinese coming here, sometimes with unexplainable wealth, very nice car and a lot of money. Popisujete, že Číňané často přijíždí sem studovat a mají hodně peněz, mají auta. But somehow it seemed to be only a monetary exchange, but nothing intellectual exchange as well. Ale často je to jenom vlastně o peněžní výměně, ne o intelektuální výměně. I believe that is a result because these Chinese people, like I was before, had a tremendous difficulty accepting the fact that what they have been indoctrinated from very young age is all based on the law. Já si osobně myslím, že je to tím, že ty Číňané mají velký problém s tím přijmout fakt, že byli po celý svůj život vlastně na očkování něčím, co není pravda, že žili ve lži.
It's a tremendous embarrassment and indignity To je obrovské to see ponížení. yourself watching 13 years of manipulated bills. Dívat se na sebe, no, přiznat si, že vás podváděl, že jste byli podváděni tolikrát. So that perhaps explains partly the reason why a lot of them struggle to accept the Western view. To možná trošku vysvětluje, proč Číňané bojují s tím, aby přijali západní pohled na Čínu. Not just here, also in my university, I went to University of Toronto back in Canada. In our history class, there are young kids who still defend communism in our history classes. Ale to nemusí být jenom tady, to máme i v Kanadě, v Torontě, vlastně, kde jsem chodila na lekce, na přednášky dějin, tak tam byli Číňané, kteří prostě to nedokázali přijmout. It's this years of indoctrination made them have this automatic system that they would defend what they have been taught since young. To jsou roky vlastně na očkování, indoktrinace, kdy automaticky vám naskočí ten systém, že popíráte to, co vám někdo předloží. Mě teda to otázka taky zaujala. Jenom trošičku na to zkušenost, kterou jsem tady měl s tou čínskou komunitou. Je to podobný zahradní slavnost od Václava Havla, kdy vlastně každý mluví úplně o něčem jiném. A nikoho vlastně nezajímá ten hlavní pointa. A u Číňanů, kdy vlastně ta komunita vysoce kontextová, kdy se mluví často o politici, vyjadřují svoji politickou myšlenku v gestech, udělají nějaké gesto a tím chtějí něco říct, tak u Číňanů ten kontext je přirozeně větší. A tím spíš vlastně, že o režimu se mluví na povrchu, oni vám řeknou to, co musí, ale uvnitř si myslejí, co chtějí, tam je ta jejich jediná svoboda. Takže se to může zdát, že oni pořád dlouhou dobu prostě budou pořád si říkat to svoje, ale vždycky uvnitř přemýšlejí nebo si někde něco najdou, ale nechtějí žádný problém. To se naučili, že takhle se to dělá a vlastně i ta komunita tady jedná, nechce žádný problémy. Well, here holds that his opinion that the Chinese people often, although they don't want to go into an argument or something, they still think about it. What you say, you know, that they may say, "Oh, no, I don't agree with your view," but still inside they think about it. And, they might have a slightly different view or entirely different view. So it's not always what you see on the surface. Right, yes, please go ahead. Yeah, I wanted to ask you personally. Can you hear me? Okay, really nice. She raised her hand first. Who? Yeah. I'm sorry, there is also a lady. Okay. Ne, tam byla paní, která byla něco dříve, jsem stejně mohla přinést ten mikrofon, ale přijde řada na vás. Yeah, this lady raised her hand first. Yeah, sorry. All right. Hello. I would like to ask if you have any idea how the world could change or changes in China actually, what is realistic, and if it is even realistic, like to support democracy or the freedom from the practitioners or generally, because I think there are some attempts at as well, like the world is turning their minds to terrorism and immigrants and other problems, and I think these things are unfortunately hidden. But I feel that as well, many people are afraid. They're not able to see what their regime can be. So I would really. Yeah, direct. What do you think? If it is realistic to change China, how that could be possible? Paní tady, jenom skočím do toho, paní se ptá, jestli pokud je možné změnit Čínu, jak se to realisticky dá udělat? The changes in China has to come from Chinese people themselves. That's for sure. Změna v Číně musí vzejít od čínských. But in the meantime, the West has its responsibility. That is for sure as well. Ale zároveň je jisté, že i Západ má svoje zodpovědnosti. Sometimes the only way to stop and human rights abuse inside China is international voices. Někdy jediným způsobem, jak zastavit porušování lidských práv, je mezinárodní hlas mezinárodní společnosti. Because oftentimes there are cases with political prisoner, for example,
Často tu máme případy s politickými vězni. When there's an international government raise one person's name, and we have actually confirmed that inside China, that person's treatment inside the jail, or he's basically the whole condition improves just because a foreign office has raised his case with the Chinese government. Často máme příklady, to jsou jednotlivé, jo? Že je nějaký vězeň, my víme jeho jméno a ta vláda v dané nějaké zemi tlačí vlastně na Čínu, prostřednictvím zahraničních věcí, ministerstva zahraničních věcí, nebo jinak, tak potom slyšíme, že vlastně podmínky v Číně, v tom labor campu nebo ve vězení se zlepšily pro tu osobu a to díky důsledek právě tady toho tlaku zvnějšku. I don't think that we should always be very pessimistic about what the West can do. Myslím si, že bychom museli být pořád pesimističtí o tom, co Západ může udělat. Because although you think that Chinese government has all control over people, but the people themselves have their ways too. They climb over the Great Firewall to see information outside with softwares that I don't know where they even get it. My si možná myslíme, že čínská vláda všechno kontroluje, že ten režim má obrovskou kontrolu, ale Číňané také sami se snaží, že oni vlastně obcházejí tu internetovou cenzuru a já ani nevím, kde vzali ten software, kterým se jim to daří, ale stejně to dělají. When Western government and Western media speak on certain issue, Chinese people, they climb over the firewall, some of them see it, they secretly distribute it in China, and that serves as a tremendous hope and strength for them to survive. Když čínské vlády, když západní vlády a západní média mluví právě o těchto případech o lidských právech, tak lidé v Číně jsou, kteří se dostanou k těm informacím tím, že vlastně obejdou internetovou cenzuru a potom distribuují tyhle informace po celé Číně. A to je pro Číňany obrovské povzbuzení, obrovská síla. But the problem that we face nowadays is not how Western governments not influencing China, but how China is influencing Western government. We have this concept that if we engage with China, their value will change, political liberty will follow one day soon, we'll change them by engaging in trade with them. But that's a very self-justifying rhetoric. My máme často ten názor, že tím, že se zapojíme do obchodu a podnikání s Čínou, tak Čína se změní se k lepšímu, bude politicky liberálnější a že dojde ke změnám. A tohle je něco, čím se vlastně akorát opajíme toho představou sami. But what we see a lot of cases is that after these engagements, the Western governments start to censor themselves, start to not talk about Chinese human rights issue because they don't want to offend China, so to damage their trade relations. A místo toho tu máme to, že západní vlády sami se stávají takovými, že cenzurují informace, cenzurují to, co říkají, aby náhodou neurazili své čínské partnery. So if the Western government can hold their own ground and not compromise their own principle, or even just, let's say as a Chinese Canadian, I'm a Canadian citizen, not to compromise my right when I speak up, and I don't have to worry about my father being threatened in China, then that's a huge improvement already. Takže stačí, když západní vlády si budou stát na své, jo? Že nebudou kompromitovat hodnoty, které mají. A třeba jenom pro mě, jako kanadskou Číňanku, mně stačí, když mě nikdo nebude zastavovat v tom, co chci nebo nechci říkat. Personally, as you became a very important and visible human rights advocate, if you've ever experienced some threats or some contacts from secret Chinese secret police or secret government, if they try to influence you or Paní tady se ptá, jestli od té doby, co se stala vlastně známou osobou, jestli se setkala s nějakými výhruškami na svoji osobu a nebo s něčím podobným. The threats definitely first directly into my family in China. They threatened my father. Ty první výhrušky přišly určitě a bylo to přímo na moji rodinu v Číně. Nejdřív se to týkalo mého otce. The problem actually is not the most when the spotlight is shining on my case or my father's case.
When all the international media attention is on me and my father, that's not the worst time. That's actually okay. Že nejhorší není, když vlastně hledáček všech médií se zaměří na mě nebo na mého otce. But the problem is when the spotlight dies down, and then they start to really jump on you. Problém je, když potom vlastně opadne to mediální pozdvižení a teprve potom se na vás začnou soustředovat. For example, my father, his business has been pretty much, the state banks is suing him. The business partner, all been pulled away. Actually, they made just a specific policy, and you won't believe that, just to stop that business model from going. So his business is in ruins. Takže co se týká mého otce, tak vlastně zrušili, v podstatě mu zničili podnikání, jeho partner odchází a zavedli nějaké speciální opatření kvůli němu, aby ten podnikatelský model, který on prosazoval, na kterém jel, tak aby vlastně už nebyl možný. So the Communist Party are known to use family members and business in China of the overseas Chinese as leverage to threaten the overseas Chinese to not voice. Tohle je běžné, že čínská vláda používá rodinu a podnikání k tomu, aby vás ovlivnila. Používá to jako páku. Otherwise, you can look at my Facebook fan page. My mailbox is filled with 50 cents, threat, harassment, all that. Taky se můžete podívat na Facebooku na moji fanouškovskou základnu a je tam spousta výhrůžek od Číně. To jsou takový placení komentátoři na internetu. Už máme teda jenom velmi málo času. Já jsem k tomu chtěl ještě dodat, že je to obrovské téma. This is a huge. If you're interested, the Epoch Times have just published this magazine, and this is a whole dedicated to this topic. Je tam vlastně třeba o tom, co říká Anastasií, že je tam spoustu lidí, kteří vlastně bojují za svobodu. And as Anastasií said, there's lots of people who fight for freedom. Nejsou to vlastně nějací rolníci, ale jsou to třeba not just právníci. peasants, but also lawyers, educated people. Celkem velká, asi 900 právníků čítá právnické hnutí Weichuan. I would actually say it's lawyers that are fighting for human rights. Anastasií říká, že vlastně jsou to právníci, kteří vlastně páteří toho boje proti režimu. Takže určitě oni jsou schopni se podle mě prolamovat s tou internetovou cenzurou a jakákoliv podpora, kterou oni najdou. They're able to break through the internet censorship. Any support they can find is very beneficial. There's one more question, please. Somebody back on my page. Dobrý večer. Já se zeptám radši česky. Já si myslím, že zpravidla diktatury jsou stabilní. Dictatorships are stable. Pokud mají nějaký zdroj příjmů. If they have any source of income. A Čína je obrovská továrna na levné výrobky. China is a huge factory producing. Jsou levný kvůli tomu, v jakých podmínkách tam vznikají. A my jako západ je kupujeme. A je tak obrovské množství, že Čína už má tolik peněz, že Spojené státy si půjčují peníze od Číny. Now China is so powerful, so wealthy that the Americans are actually borrowing money from China. Takže moje otázka je, my question is, pokud si myslíte, že by pomohlo výrazné omezení mezinárodního obchodu s Čínou. You think restrictions, severe restriction of international trade with China would help? Trade sanction could definitely be a method. Obchodní sankce by mohly fungovat. Yes, China is very economically powerful right now, but it's like a Frankenstein's monster. Ano, Čína je velice bohatá, mocná, ale je to trochu Frankensteinova příšera. It's like it has 5 hearts, 5 lungs, and super powerful, but it has no soul. Jo, se zdá, že má 5 srdcí a 5 čeho, ale nemá žádnou duši. This year's Miss World final, I am actually going. It's in Washington, D.C. A tento
letos vlastně pojedu na finále Miss World, které bude ve Washington DC, protože vlastně nedostala povolení do Číny na finále 2015. My campaign is going to target one of the most tremendous and horrendous human rights abuses probably we have ever heard, is the organ harvesting of prisoners of conscience in China. A moje kampaň se bude soustředovat právě na jednu z nejhorších, nejotřesnějších věcí na poli lidských práv, porušování lidských práv, a to je odebírání orgánů vězňů svědomí v Číně. We're talking about Chinese government systematically taking out organs of prisoners of conscience, not death executed, not death row prisoners, but prisoners of conscience. Mluvíme tady o tom, že čínská vláda systematicky odebírá orgány vězňů svědomí, to znamená ne těm, kteří byli odsouzeni na smrt, nějakým kriminálníkům, ale nevinným lidem, vězňům svědomí. And basically take their organ out and sold to produce organ transplant for patients that either come abroad or inside China. Tyto orgány vlastně se prodávají potom zájemcům, příjemcům buď z Číny, anebo z zahraničí, zkrátka lidem, kteří mají peníze. That is a huge incentive for a lot of people, and they're lucrative profit in that business, but they're selling human body parts. So I guess when we talk about economy and money and data, we really should take certain things into consideration. If that is suitable for us as a humanity and civilization to continue that way. Já myslím, že tady to odebírání lidských práv, že je to něco strašného, ale když pokud takhle budeme pokračovat, co se týká ekonomických otázek, že se nezastavíme před ničím, tak kam to půjde? K tomu mám jednu poznámku zajímavou, kterou jsem si zapamatoval, když začal soudní proces s jedním čínským ex-prezidentem v roce 2009, tak to komentovali někteří europoslanci. A oni řekli, jeden z nich řekl takovou zajímavou větu a říkal, ano, budeme dál obchodovat s Čínou, ale zločinci půjdou do vězení. To si myslím je prostě jasné rozlišování mezi tím, co je zákonné a přijatelné, a co přijatelné není podle těch našich standardů. One of the European MPs said that yes, we will continue doing trade with China, but the criminals will go into prison. So I think this is how it should be. Jako my jsme si dělali průzkum, když se vítá vlastně ta čínská diplomatická mise v letadle, tak vlastně to bylo jako Chinese training mission arrives to Prague. Kdy to letadlo vlastně, když v Číně vzlétává, tak je plné úspěšných politiků a podnikatelů. When the plane goes off in China, it's full of successful businessmen and officials, politicians. A vlastně na hranicích, když lítávají třeba hranice České republiky nebo svobodného světa. Then when they cross into the free world, say in the Czech Republic, tak se z nich stávají zločinci, kteří spáchali. These people are becoming criminals. Zločiny. Když to posudíte naším právem. Who committed severe crimes. If you look at it from our law system. Podle vlastně našich zákonů České republiky můžeme soudit občana, který není občanem České republiky a spáchal zločiny i někde jinde než. So by our Czech law we can put to court someone who is not Czech citizen but who has committed crime in another country. Takže ty nástroje už tady dávno jsou, ta demokratická společnost ví, jak se s tím vypořádat. Democratic society knows how to deal with it, but the problem is we don't use it. Tak to je celý. Já si summarizing pretty well. Myslím, že tohle to poměrně shrnuje. Tak v tomto bodě bychom tedy zase ukončili. Pokud máte jakékoliv další dotazy, tak případně tady může někdo z nás získat. Jenom Anastasií už má další program, s tím, že ještě nějak chodí. I would like to end this event